Zdeněk. Drahý přítel, Pane divizní komisaři. mám to potěšení představit vás zahraničním kolegům. Zde je komandatore Riganti. Pane komisaři. A jeho německý kolega doktor Miller. Je mi potěšením. Přislíbil jsem panu doktorovi Millerovi, že mu dáte předpis na váš vynikající bramborový nákyp. Já, prosím. Pane doktore, to bohužel profesionální tajemství. No, tak mezi námi děvčaty. Jen kvůli vám, pane divizní komisaři, jen kvůli vám. Tak do toho vezmete 1 kilogram kartofl. Aha, für wie viele Personen? Ano, podle toho, když je to 6 person normálních, anebo 1 persona abnormální. 1 groß person. Tak tedy 1 kilogram Kartoffeln, 1 Liter Milch, 1 Eier, 29 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Muskatnuss. Opakuj, Herr Miller, ich wiederhole. 1 Kilogramm Kartoffel, 1 Liter Milch, 1 Eier, 29 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Muskatnuss, Herr Miller! Signor Riganti, pane komisaři, haben Sie verstanden, Herr Müller? Ja. Auf Wiedersehen, Herr Müller.